Takže já jsem pozval k mikrofonu pana Vondru, trenéra Viktorky Žižkov B. Co říkáte dnešnímu zápasu a samozřejmě výsledku 1-2 ve váš neprospěch? Tak dneska věděli jsme, že domácí vyhráli utkání první, takže jsme očekávali tlak od nich a že to bude nepříjemný soupeř, důrazný. A z toho jsem i zklamaný, protože výkon hráčů nebyl podle mojí představy. Takhle se o body nehraje a prohráli jsme po špatně ohlídaný standardní situaci v závěru utkání. I když jsme hráli od začátku utkání v deseti, o vyloučenýho vytlačila. Myslím si, že jsme dali tu remízu hrát mohli, že to bylo od nás špatně sehraný. Co jsi říkal po větrnostním podmínkám, ty dneska hodně fotbalu uškodili? No, měli jsme od začátku z toho obavy, protože už při tom rozcvičení to byl vítr velký, takže jsme říkali, že to bude na koplí, bude ten míč utíkat, takže dneska jsme se toho obávali, ale v té hře to zase dalo, jako zvládli ty obě týmy, oba dva, dá se říct, si s tím poradili dobře. Co jste nabádal vaše hráče v tom počasí, aby praktikovali? Nabádal jsem je právě, aby jedním dotekem zpracovali, druhým dávali pozor na dlouhý balony nebo odkopy do vzduchu, že ten vítr by ty míče mohl jim vrátit zpátky do vápna, takže co nejvíc tlačit míč dolů a hrát po stranách, protože jsem viděl první utkání video z Kopaniny, jak prostě ten terén není kvalitní. Jo. Utkání nakonec rozhodla dvojice Polážek, Pešír. Rozhodla to ta zkušenost jejich právě, že v té standardní situaci se dokázali tam nejlépe zorientovat? Jo, tak určitě Poláček druhou půli to hodně oživil, začal hrát po té levé straně, když se myslím dostával hodně do přečíslení a rozhodla zkušenost Pešíra, který si ten míč v tom vápně našel a uklidil to tam tyči, takže určitě ta zkušenost tomu týmu tady pomohla. Děkujeme, naschledanou. Já taky děkuji, naschledanou.